Děti s Aspergerovým syndromem mají intelekt v pásmu normy nebo nadprůměrný, ale jejich sociální dovednosti zaostávají. Jedinci s Aspergerovým syndromem mají velký problém porozumět úmyslům, myšlenkám, pocitům a záměrům ostatních. Pro děti a někdy i dospělé s touto poruchou je náročné rozlišit, které chování je sociálně přijatelné a které nikoliv. Uniká jim smysl společenských formalit, je pro ně náročné přijmout nebo vyjádřit kompliment, kritiku nebo gratulaci. Chybí jim flexibilita a přizpůsobivost, špatně snášejí neplánované změny. Práce ve skupině pro ně může být náročná a zpravidla oni nemají výrazný zájem, bývají perfekcionističtí, mají vyhraněné zájmy a jsou také extrémně kritičtí k vlastním nedostatkům i chybám ostatních. Mezi silné stránky lidí s Aspergerovým syndromem patří čestnost, respektování pravidel, spolehlivost, důslednost a cit pro detail. Častým mýtem právě je, že lidé s autismem emoce nemají, že jsou takový chladný stroj. To samozřejmě není pravda. Lidé s autismem mohou mít obtíž emoci rozumově zachytit, pojmenovat, přečíst u sebe, mohou mít potíž v dávání průchodu konkrétní emoci nebo obtíže ji nějak regulovat, ale neznamená to, že emoce nemají. Okolí může někdy mást třeba to, že jsou jako hypomimičtí, to znamená, že doprovodné výrazy v obličeji při zažívání emoce nejsou pro nás tak výrazné, takže prožívaná emoce nemusí být tolik vidět. S tím se pojí pak, řekl bych, i druhý mýtus, že nemají tolik rádi lidi, že nestojí o kontakt, o vztahy. To taky není pravda. Minimálně takovou zkušenost mám s dospělými lidmi na spektru já, se kterými pracuji. U mnohých můžeme vnímat třeba vyhýbání se sociálním situacím, nějaké silné zabezpečování, ale nemusí nám dojít ten mechanismus, ten důvod. Stahují se z toho často ne proto, že jim na lidech nezáleží, ale protože je pro ně třeba obtížné v té sociální situaci uspět nebo neví, jak se přizpůsobit těm očekáváním. Jsou z toho unavení nebo z nich energii odsává třeba nějaký nepříjemný senzorický podnět. A pro okolí se pak můžou jevit mylně jako antisociální, že preferují samotu, nějaký svůj svět, což pak zpětně pro lidi na spektru může být demotivující a může vést jako k jejich dalšímu nějakému stahování. Lidé s poruchou autistického spektra naopak často popisují, že emoce prožívají velmi intenzivně. Nejen, že své emoce cítí, ale mnohdy je zažívají silněji než neurotypičtí lidé. Další výzvou, se kterou se lidé s poruchou autistického spektra mohou potýkat, je rozpoznávání emocí, ať už vlastních nebo druhých. Jejich mozek totiž zpracovává obličejové výrazy jinak než u neurotypické populace, což může stížit rozpoznání skrytých nebo nejednoznačných emocí. Markéta nám teď přiblíží, jak se tento aspekt projevil během jejího diagnostického procesu. Dělali jsme různé testy, třeba jsem měla rozpoznat z různých fotografií lidí, kteří se nějak tvářili, jaké třeba prožívají emoce. S tím ukázalo se, jsem neměla zase takové problémy, nicméně problém nastal, když za tou emocí nebo za tím výrazem byla nějaká skrytá emoce. Třeba někdo na té fotce se mračil a tak jsem si říkala, fajn, tak asi jako je naštvaný nebo nevím něco. A pak mi paní doktorka říkala, no ona vlastně ta slečna je taková, jako že se snaží třeba jako skrýt něco za tím, že se mračí, nebo je tam prostě něco, co na první pohled není úplně vidět. A to je něco, s čím jakoby já mám zase do dneška problém. Já třeba nerozpoznám úplně dobře, když jsou lidi jako pasivně agresivní, nebo když třeba nemají úplně dobré úmysly, nebo když neříkají pravdu. Já to prostě nepoznám. Když si třeba dělají legraci ze mě a i třeba jako v dobrém, tak já to prostě vezmu strašně doslova a teď tím jako přemýšlím. Jak můžeme vidět, lidé na spektru mohou zažívat velmi intenzivní emoce. Možná je na čase si přiznat, že problém se čtením a interpretací chování je oboustranný. Příklad ze své praxe dodává Štěpán Hejzlar. Jde o nějaký jako celkový dojem, který okolí bere z toho, jak lidé s autismem se třeba
projevují v běžných interakcích, rozhovorech, v práci, kdekoliv jinde. Můžeme mylně interpretovat jednání člověka na spektru jako nezájem, znuděnost nebo i aroganci. Vzpomenu si na jeden příklad, kdy jsme byli s jedním člověkem na spektru, Honzou, v jedné IT firmě na pracovním pohovoru a ten manažer mu tam vysvětloval, co budou jeho úkoly, co by tam dělal, s čím tam pracují. A Honza vypadal, že je úplně jako nad věcí, že ho to nebaví, vyjadřoval nezájem, nudu, až takový odpor, odpovídal úsečně, jako ano, rozumím, a vypadal, že ho to vlastně nezajímá. A po tom pohovoru jsem k němu přistoupil a začal jsem se s ním bavit a říkám, no tak vám to asi, Honzo, nějak nesedlo, že jo? A on, ne, bylo to výborné, kdy můžu začít. Takže ta neverbální stránka nemusí korespondovat s tím obsahem. Skrz příběhy Lukáše a Markéty jsme se mohli přesvědčit, že představa všech lidí na spektru jako chladných strojů nemůže být vzdálenější pravdě. Své vlastní emoce i emoce ostatních mohou prožívat klidně mnohem intenzivněji než neurotypická společnost. Jde tedy o mylnou a především zraňující představu. I přes výzvy, se kterými se v této oblasti mohou setkávat, je jejich snaha porozumět a pochopit nepopiratelná. Tahle snaha by ale měla být vzájemná. Ve společnosti stále převládá představa, že lidé s autismem jsou přirozeně samotářští. Částečně to může souviset i s původem slova autismus, které vychází z řeckého autos, tedy sám. Ve skutečnosti ale lidé s PAS mohou mít zájem o vztahy stejně jako kdokoliv jiný, jen v komunikaci a socializaci čelí specifickým výzvám. V této epizodě se zaměříme na to, jak lidé s poruchou autistického spektra navazují a udržují vztahy, co jim v komunikaci pomáhá, co naopak ne, a jak mohou i neurotypičtí lidé přispět k větší inkluzi. Tentokrát uslyšíte 23letého studenta Lukáše, kterému byla porucha autistického spektra diagnostikovaná v 7 letech. Přidá se k němu 30letá Kateřina, která už 2. rokem na diagnostiku čeká. Odborný kontext pak dodá speciální pedagožka z Nautis Lenka Bitmanová. Lidé s autismem mohou v interakcích s ostatními narážet na různé bariéry. O jaké se konkrétně jedná, nám na úvod poví Lenka Bitmanová. Spousta lidí s autismem má problém v tom, že třeba se jim hůř čtou ty lidi, že hůř chápou chování, který nedává smysl. Jo? Což zase já jako tomu rozumím, že by bylo pěkný, kdyby se všichni lidi chovali očekávatelně a tak, jak mají, a když se tak nechovají, tak pro ně je tohle hodně těžký. Jo? Zase setkáváme se s tím, že lidi s autismem všichni jsou extrémně černobílí, což u některých pravda být může, u některých ne, u některých jsou tak jako prvky, ale tohle se objevuje v navazování těch vztahů, až už přátelských nebo partnerských, že oni často mívají opravdu jako vysoký požadavky na ty lidi kolem sebe, chtějí, aby ty lidi prostě byli upřímní, věnovali jim čas, když potřebujou, byli vlastně loajální a tak jako věrní. O lidech s autismem zároveň panuje představa, že nemají zájem o vztahy nebo že jim chybí smysl pro humor. Jaká je ale realita? Je spousta lidí s autismem, který jako to chování mají velmi podobný, ten způsob navazování interakcí je podobný, stojí o ty přátelství. Můžou třeba na to jít ne úplně obratně a někdy učí se to samozřejmě postupně, ale můžou být prostě oblíbený ve společnosti, můžou mít kamarády a můžou být vtipný, rozhodně. Já jsem znám jako spoustu lidí s autismem, který mají úplně běžný chápání humoru, chápou ironii, chápou černý humor, jsou nesmírně vtipný a často bývají vtipný takovým jako fakt originálním způsobem, který se pojí i s takovou někdy jako brutální upřímností, jo? Nebo takovým jako originálním myšlením, že vlastně fakt si jako všimnou věcí, nějaké třeba i krátce okomentujou a je to opravdu vtipný. 30letá Kateřina na diagnostiku čeká už 2. rokem. Od dětství si klade otázku, proč se v kolektivech cítí nepatřičně. Po konzultaci v Nautis se rozhodla zažádat o oficiální vyšetření a zařadit se na pořadník. Zajímalo mě, jestli na jinakost, kterou zmiňuje, poukazovalo i její okolí.
Já mám pocit, že mi to nikdo nedával nějak najevo, ale zároveň mám pocit, že ty lidi vycítili, že jsem trochu jiná, že nikdy jsem nebyla schopna navázat tak jako hlubší vztahy a úplně zapadnout do toho kolektivu. Jakože já jsem nikdy neměla problém s nějakou šikanou, moc velký, že jo. Samozřejmě občas posmívali nějaký jako spolužáci, ale to se stávalo všem. Ale mám právě pocit, že jsem vždycky měla problém jako zapadnout úplně a proto si říkám, jakože asi lidi možná vycítí, když někdo není úplně autentický. Kateřina celý život intenzivně maskuje. Neustále sleduje, jaké chování od ní okolí očekává a přizpůsobuje se tomu. Sama to nazývá silnou autocenzurou. I přesto ale poukazuje na momenty, kdy v běžných situacích vybočuje od společensky přijímaných norem. Co se mi často stává je, já nevím, já mám tendence, když jsem v nějaké jako sociální situaci, prostě něco plácnout se jako nezdvořilý. A úplně si říkám, ježišmarja. A já nevím, mně se třeba hodně stává, že často křičím, že neumím ovládat moc tu hlasitost a že jsem hodně jako expresivní, že to si mám problém třeba s manželem hodně, že se třeba o něčem jako bavíme a on dostane jako pocit, že jsem naštvaná a že třeba křičím a že prostě se tvářím naštvaně, ale to vůbec není pravda, já vůbec nejsem naštvaná. A já mám pocit, že jsem četla, že to právě u lidí na spektru bývá právě často, že buď to mají takovou tu kamennou tvář, že jsou jako hypomimický, opak hypermimický, nevím. Mají právě strašně jako barvitý, přehnaný jako výrazy ve tváři, já to mám teda. 23letý student Lukáš zase tvrdí, že okolí přizpůsobuje sám sobě a své potřeby má v centru zájmu. Svých přátel si ale hodně váží a proto je pro něj důležitá pravidelná zpětná vazba. Já spoustu věcí prostě nepoznám, co se týče toho, že zareaguju nějak necitlivě nebo naopak nezareaguju na nějaké jako věci, takže je to furt balans o tom, že já potřebuju jakoby nějakou přímou zpětnou vazbu od těch lidí, abych věděl, jakoby, co je v pohodě, co není v pohodě. A vlastně ten zájem je z mé strany takovej hodně, jakoby, aby to bylo v pohodě technický, protože ty lidi mám rád, chci, aby ty vztahy jakoby fungovaly, pokračovaly, tak vlastně vím, že se tam jako musím přizpůsobovat nějakým jako věcem typu jako nebudem se bavit o těch tématech, že to je jakoby z mé strany snaha ne úplně intuitivně, ale nějak jako podle té reflexe jako upravovat to svoje chování, protože vlastně kdybych měl jednat intuitivně, tak já vlastně dost často ty problémy v té interakci jako nevidím a tudíž vlastně nemůžu dost často ani třeba upřímně říct, že mě něco mrzí nebo nemrzí. Zároveň ale poukazuje na tenkou hranici mezi zpětnou vazbou a snahou vychovávat ho. Jedna věc je, že někdo zvenku má třeba jako tendenci mě jako vychovávat tím stylem, že prostě jako že takovýhle věci se dělat nemají, ale zároveň já vím, že ten člověk sám o sobě s tím jakoby problém nemá, ale snaží se přemýšlet prostě jako v nějakém širším měřítku prostě a v tu chvilku já to prostě moc nepřijímám, protože cítím, že dělá jakoby nějakou jako práci vlastně jako za mě trošku a v tu chvilku jakoby to je něco, u čeho si říkám OK, ale takovýhle typ jako nějaký zpětný vazby mě nezajímá, protože ty to neříkáš z toho důvodu, že tobě by to vadilo, nebo ty by si měl s tím konkrétně problém, když cítím, že se něco dotýká přímo toho člověka, tak je to pro mě jakoby ta věc, kdy já chci brát ty ohledy. Lukáš zároveň o své diagnóze nemá potřebu lidem říkat na potkání. Nepřijde mu to totiž zásadní nebo určující pro to, jak by měl být vnímán. Jako asi nejčastěji jsem zvyklý na to, že lidi to neví, z toho důvodu, že prostě nemám potřebu to jako sdílet za každou cenu prostě s každým člověkem, se kterým se potkám a potom se třeba dozvím, že jakoby má o mě mínění takový, že jsem divnej. S tím se asi setkávám nejčastěji, ale vlastně se i dost často setkávám s tím, že vlastně ve chvíli, kdy ten člověk, jako kdy mu to neřeknu, tak vlastně vůbec nad tím nepřemýšlí a vlastně by vůbec ani neměl potřebu, když se to pak dozví, jako to tam hledat. Potom samozřejmě to je hlavně v institucích, kdy jako oni mají to vědomí a jako vědí o té mojí diagnóze, tak jako ta snaha na to brát ty ohledy, tak je jakoby větší, ale zároveň je to asi způsobený prostě tím, že oni jakoby moc nevědí, jako jak reagovat. Ale jako to je věc, která mi jako není příjemná. Spektrum. Nevyžádané rady nebo přehnané ohledy nejsou jen Lukášovou zkušeností. I Lenka Bittmanová zdůrazňuje, že je důležité hledat rovnováhu mezi nabídkou pomoci a respektem k potřebám druhého. Když jsou sociálně vyloučený, sledujeme to bohužel v těch školách, že k tomu někdy dochází a právě tady bych řekla, že tomu úplně nepomáhá ten mýtus toho, že
má autismus, tak jemu je dobře samotnému, on je samotář, tak ho nebudem nějak aktivizovat, nebudem ho nějak tady nutit, když chce pracovat sám, tak ať pracuje jako sám. Tohle si myslím taky, že je vlastně jako hrozně nebezpečný, že z tohohle pak jako vybočit a zkusit to ten kontakt navázat, že to je taková jako velká výzva, když k tomu vlastně nedochází. I to si myslím, že je výzva pak najít si jako někoho, jako mám tu důvěru, kdo mi s tím třeba pomůže, pokud chci. Jo, to je tam to důležitý, určitě jako nenutit nějakou pomoc a podporu, když ten člověk ji třeba vůbec nepotřebuje. Sám Lukáš považuje svůj život za dost sociální a v nových kolektivech nemívá výrazné problémy s navazováním ani udržováním vztahů. Tíhne ale spíš k menšímu počtu kvalitních přátelství. To je ostatně společným rysem téměř všech lidí z PAS, kteří se v této sérii objevili. I když mají kolem sebe spoustu lidí, se kterými se baví, pojem přátelství obvykle vztahují jen k těm nejbližším osobám. Nějakým způsobem jsem vždycky při každém příchodu do nového prostředí, tak jsem se jakoby vytvořil nějakou vlastně docela jakoby jako silnou vazbu s někým. Dřív to bylo prostě, že nastoupím na jinou základní školu a mám problém vlastně s úplně celým ročníkem, ale najdu si tam jednoho kamaráda, tak on už je to o dost jinačí. Tak on i tím, že po té pubertě mám pocit, že vlastně spousta těch příznaků, i ty jakoby vědomí snahy nějaký věci u sebe jako sledovat a případně nějak upravovat pro tu sociální interakci, tak si myslím, že to vlastně už přestává být jako nějaký výrazný problém. Ale zároveň se to nevylučuje s tím, že je pro mě relativně přirozený, že mám v každém kolektivu jako relativně dost nějaký jako konflikty a není tam nikdy plné napojení, ale to, že člověk získá nějakého kamaráda nebo to, že může s někým jako něco sdílet, tak se mi vlastně zatím v každém kolektivu nějak jako povedlo. Když Lukáš cítí, že začíná být přehlcený vnějšími podněty, jako je například nadměrná sociální interakce, nepřemáhá se a nedělá věci, které by mu nebyly příjemné. Ve chvíli, kdy dostávám jako moc impulzů zvenku, abych něco nějak dělal, tak prostě ve chvíli, pokud je to bezprostřední, tak se může i stát to, že se nějakým způsobem jako rozčílim, protože co se týče prostě nějakého jako zvládání emocí typu vztek a tak jako mám s tím jako nějakým způsobem trochu problémy. Já využívám toho, co nabízí jako to psaní a to je to, že není potřeba jako hnedka ta reakce, takže prostě to přemýšlení nad tím, jako jestli půjdu nebo nepůjdu, tak jako a ta příprava případná tak může proběhnout vlastně, aniž bych reálně musel říkat sorry, já si to musím promyslet, takže vlastně prostě neodpovím. To je hrozný a jako strašně moc lidí mě za to nenávidí. Ale že prostě jako neodspovím a potom případně prostě se třeba jakoby ozvu a tak, ale ve chvíli, kdy to jsou právě jako telefonáty, tak mě to hodně vyvede z míry a je to pro mě jako trošku prostě změna, která mi není vždycky příjemná. Nebo je to právě i z toho důvodu, že je to nějaký jako strašně agresivní vtrhnutí jako do tvýho prostoru, který nefunguje tak, že někdo jako zazvoní zvenku a ty se rozhodneš, že mu jako tady můžeš taky zvednout telefon, ale jakoby ten signál, ten atak je prostě jako nějak jako silnej. Kateřina sice v kolektivech pociťovala určité neviditelné bariéry, ale nikdy z nich nebyla úplně vyčleněná. Já teda obecně, pak i jako já jsem chodila na 8letý gimpl, matematický. Tam jsem se vlastně taky našla jako své kamarády, s jedním vlastně kamarádem se pořád bavíme. A já mám pocit, že prostě s nima jsem se zblížila hodně kvůli tomu, že jsme spolu byli 8 let v jedné třídě a že oni byli schopní mě tolerovat. Já se občas říkám, že je mi líto, že nemám víc kamarádů, ale já vlastně jednou jsem měla být vděčná, že se vůbec někdo baví, protože co museli chudáci jako se mnou prožít, když jsem měla nějakou svoji jako obsesi. Třeba když jsem měla nějaký příběh, co jsem si jako vymyslela, tak se mě chudáci to museli číst a museli si poslouchat, jak o tom mluvím a jako kreslit se mnou komiksy o tom, že jo. To, že ji okolí přijímalo takovou, jaká je, ale připisuje i svému vzhledu. Mě lidi začali mnohem víc tolerovat, když jsem byla konvenčně hezká. Všimla jsem si toho, že prostě, když je žena jako víc atraktivní, tak mi mnohem víc věcí projde a že nevadí, když se chovám trochu divně a nedokážu si představit, jaký to bude, až budu stará a lidi mě budou vnímat úplně jinak. Hlavně na vysoký jsem říkala, že spousta lidí mě toleruje jenom díky tomu, že prostě díky tomu, jak vypadám a to je docela smutný, no. Ale mám pocit, že i na střední, od nějakých 16, když jsem začala vypadat trochu líp, tak moje vztahy se najednou zázračně zlepšily jako s mýma spolužákama.
Kateřina zmiňovala svoji vášeň pro psaní a kreslení příběhů. V kontextu lidí s poruchou autistického spektra se často mluví o takzvaném speciálním zájmu. Tyto zájmy jsou charakteristické svou intenzitou a hloubkou, jakou jsou do nich lidé na spektru ponoření. Někdy se dokonce hovoří o genialitě, která je podpořená právě touto intenzivní soustředěností. Téma podrobněji rozvádí Lenka Bittmanová. Předpokládá se, že to procento nějaký jako geniality je v podstatě velmi podobný, jako je v běžné populaci, ale bývá to ovlivněno tím, že oni se tím svým jako speciálním zájmům věnují opravdu jako intenzivně a jako extrémně intenzivně. To znamená něco, co třeba nás baví, každý máme něco, někdo má rád knížky, někdo má rád hudbu nebo třeba počítačové hry a věnuje tomu víc času než někdo další, tak tady ale ta intenzita spojená vlastně s těmi koníčky, s těmi zájmy bývá opravdu jako hodně intenzivní. Tím pádem já, když denně budu 3, 4, 5 hodin si číst o nějaký úzký většinou oblasti zájmu, tak velmi rychle oproti ostatním v tom budu vynikat. Co je ale pro ně potom jako sociálně těžký je, že oni často vynikají v nějaký jedné oblasti, která se ale málo kdy střetává vlastně s tím mainstreamem, s tím, co ostatní baví, jo? O čem oni by si chtěli povídat. Ale na druhou stranu to, že jsou schopní opravdu jako věnovat i třeba samostudiu, se intenzivně a opravdu se ponořit do toho tématu, tak jim to leckdy může pomoct v tom, že už se třeba profilují v tom, co chtějí jednou dělat na střední škole, a pokud se tohle povede, pokud vlastně ten jejich speciální zájem je takovej, že se dá aplikovat na to, čemu se můžou věnovat pak na střední, na vysoké škole v práci, tak je to samozřejmě skvělý, jo, protože když se ponořím do nějakého umění, začnu třeba fotit a jdu pak na uměleckou školu, kde jsou další umělecké duše a mě je tam dobře, protože najednou nemám potřebu maskovat, protože můžu být jiný, nemusím být takhle jako na středu, můžu v něčem vyčnívat, protože třeba na těch uměleckých školách, čím vyčníváte víc, tím líp, tak tam je mi většinou hrozně dobře a fakt jako vidím, že rozkvetou, že najednou třeba spousta přidružených psychických potíží najednou není tak intenzivních, protože jsou prostě spokojení, je jim v tom dobře a věnují se tomu, co mají rádi. A hodně to řešíme u dospívajících a dospělých, že oni se třeba nechtějí vyřídit ty sociální dávky, které by jim prostě pomohly, aby nedocházelo k těm meltdownům a burnoutům a k těmhletěm prostě extrémním přetížením, kterým jako logicky dojde, když jste nucená pracovat na 100% a je to pro vás těžký pracovat na 100%. Prostě máte sníženou tu frustrační toleranci, jste víc unavitelná, unavujou vás prostě daleko víc než standardně a lidi unavujou třeba i ty smyslový podněty nebo hůř zvládáte stres. Tak ale ve chvíli, kdy ta podpora se jmenuje invalidní důchod, ať už třeba částečný, tak ty lidi říkají, ale já nejsem invalida. Já prostě nechci invalidní důchod, protože já nejsem postižený, já nejsem invalida, já mám autismus, ale nemám mentální postižení, že jo, nebo dneska už se to jmenuje vývojová porucha intelektu. Je to pro ně vlastně pejorativní a nechtějí to už jako z principu. Myslím si, že možná by byla cesta tomu začít říkat trošku jinak, jo? Protože opravdu si myslím, že obecně pro ty mladý lidi, a to můžou být i lidi, kteří mají třeba nějaký tělesný handicap, tak že už jsme se dostali bohužel do fáze, kdy to slovo invalidní je prostě pejorativní a tak jako se ta terminologie mění, tak jako dřív prostě jako se používaly pojmy, které se v podstatě dneska používají jako nádávky, tak možná je zrovna jako čas s tímhle začít něco dělat. Společnost má stále tendenci vnímat lidi s poruchou autistického spektra jako homogenní skupinu, přestože jejich potřeby, schopnosti i způsob života se mohou výrazně lišit. Tento jednotný pohled často vede k bariérám, které jim brání v plnohodnotném zapojení do společnosti. Ať už jde o vzdělávání, pracovní příležitosti nebo každodenní život. Jedním z tuzemských příkladů je i přístup k řízení. Až od 1. ledna tohoto roku mohou lidé s autismem bez poruchy intelektu v Česku získat řidičské oprávnění. To ukazuje, jak dlouho trvá, než se některé stereotypy a předsudky začnou měnit. Doufejme, že podobných kroků směrem k větší inkluzi bude přibývat a že se naučíme vnímat lidi spas, nejen skrze jejich diagnózu, ale především jako jedinečné osobnosti se svými vlastními schopnostmi, zájmy a potřebami.